Available Healer vás dneska vítá u tohle videa a jsme tu dneska v garáži Kačerov, nejlepší garáži v Praze. Máme tu dneska den otevřených dveří, takže směr prohlídky začíná někde tady. Nejdřív přijede autobus, vyhodí kaštany a pak pokračují tamhle tím směrem. Takže můžeme tady vidět spoustu různých autobusů, ale nejenom z garáže Kačerov, ale i z jiných garáží. Tady máme Sorku NB12. Potom tady můžeme také vidět tři midibusy. První tady je teda Sorka BN8,5, která je z garáže Řepy. Potom tady máme Solaris Urbino 8-9 z garáže Vršovice a poslední pak ještě Icarus EAGE91 a ten je taky z garáže Vršovice. Třeba o tomhle Icarusu se pořád říká, že se bude vyřazovat, ale ten autobus pořád jezdí v ostrém provozu. Tak a tady máme ještě další autobusy, tady za náma je Karosa B941. Můžeme se podívat dál. Tady máme Sorku NB18 a tamhle vzadu ještě Karosa B941 a ještě mnoho dalších. Tady máme ještě řepský kloubový Citelis, který má dopravní podnik jenom jeden. A tak ještě další autobusy, tady máme Karosu B951 a za náma Iveco Crossway 12.8. Pak tady máme ještě takovej unikát, Karosu C934, který jsem zrovna teďkon seděl. A nakonec tu ještě máme Citybus 12M a Karosu BSN31, která se zrovna vyřazovala teď v pátek. Tady je vlastně zajímavý, že tady nejsou žádný many ani Mercedesy, ale to je tím, že dopravní podnik žádný nemá. Můžeme tady vidět ale daleko zajímavější věci, třeba stánek s občerstvením a hořčici nebo kečup. Teď jsme se dostali ještě sem, je to takovej vnitřní palouk. A máme tu spoustu zajímavých věcí, třeba dispatching, anebo i infocentrum, kde si může člověk koupit trička, anebo výstavu modelu autobusu. Takže Mipol jsme si už vyzkoušeli a teď vám ukážu ještě tady ty trička, který jsem si sem nakoupil. Tady je v infocentru. Takže teď jsem si sem na oblík jedno z těch triček a máme tady ještě jeden autobus od městské policie a asi BSN2 by to měla být. A ještě školka, teda program pro děti. Tak a ještě jedna věc, tady máme takový Mercedes, který se bude dávat asi na 135. Ale nevím, jestli to je pravda, říkal to David Chroust. Tak, ani z dalšího už to bohužel není. Na ty odstavné plochy, kde parkují autobusy, už se nedostaneme, ale myslím, že dnešní program byl zábavný. Takže Available Healer se s váma tímhle loučí a chtěl bych vás ještě pozvat na kanál Metrobus, kde Astanex natáčí recenze zastávek a mnoho dalšího. Takže se všichni mějte, čaj!
zastávka depo Kačerov. Thank you.